Vítejte. Vítejte tam, kde budoucnost už byla. Vítejte na utajované základně. My, uživatelé počítačů elektronických, binárních, digitálních, si často neuvědomujeme, že nejsme ve vesmíru sami. Jsou tu i počítače dekadické, jsou tu počítače trojkové, analogové i mechanické. V 17. století to začalo podobným mechanickým počítačem. My se podíváme, co to je taková paskalína. Paskalína je jednoduchý mechanický počítací stroj, vynalezený a zkonstruovaný Blaise Pascalem. Je to první skutečně použitelná kalkulačka, první kalkulačka nasazená v kanceláři, první kalkulačka, která se vyráběla v přenosném provedení, první kalkulačka, která byla patentovaná. Prostě úžasné zařízení. Ideální na sčítání dlouhých sloupců čísel. Předvedeme si, jak takový mechanický přístroj pracuje. Dejme tomu, že chceme sečíst 128 plus 512. 128. Vytáčíme čísla podobně jako na číselníku telefonu. Přičteme si 512. 5, 1, 2 a můžeme si rovnou odečíst výsledek 640. Odečítání v originále se provádělo tak, že číselníky byly dva, pohyblivou maskou bylo možné zakrývat jeden nebo druhý, jeden byl číslený vzestupně, druhý sestupně a otáčením číselníku se tudíž písmena na jednom přičítala, na druhém odečítala a zobrazování se volilo maskou. V tomhle případě odečítáme pomocí devítkového komplementu. Čísla jsou na číselníku číslována nejenom se vzestupně, ale i sestupně. A odečítat můžeme tím, že otáčíme proti směru hodinových ručiček. Například pokud si chceme odečíst od 640, co já vím, třeba těch našich 128, odečteme 100, 20, 8. Výsledek je 512. V tomto provedení lze paskalínu resetovat jednoduše páku po straně a máme vynulováno. Tato z 60. let je konstruovaná jako tenké pravítko. Místo původní konstrukce, která byla poněkud silnější a využívala k přenosu jednotlivých řádů sílu gravitace, tato využívá sílu pérka. Proto je taky možné zkonstruovat i tak plochou. Paskalíny se dělaly i například u IBM, kdy byly hexadecimální, čili na číselníku bylo 16 pozic místo 10 a sloužili k rychlému sčítání a odečítání hexadecimálních čísel jako taková pomůcka pro programátory. Podíváme se teď ještě jednou zblízka na výpočet. Abychom si ukázali přenos řádu, sečteme si třeba 99 a 99. Takže vytočíme devítku, druhou devítku. Teď budeme sledovat přenosy řádu. Vytočíme si opět devítku a má se nám objevit na dalším číselníku jednička, což se taky stalo. A přičteme si další devítku a opět se nám posunou řády. Můžeme si zopakovat svůj původní příklad 128 plus 512. Za tím účelem vyresetujeme. A sčítáme. 128. 512.
svět. 1, 2. Máme výsledek 640.